20 hodin 55 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Nastala doba, kdy je velmi těžké rozlišit, kde končí realita a začíná sen. Mnoho lidí dnes a denně balancuje na hranici skutečnosti a fikce. A on se má stát jedním z nich. Ani se nehni, parchante, nebo ti uslíš lici. Jsi zatčen pro podezření z vraždy, rozumíš? Proč jsi to udělal, grázle? Slyšíš? Mluv! No vyklub to! Je už ti u nás, rozvážeme jazyk. Zabarovalo. Tak pojď si zmetku. Petr Vašíček, televize Hoštice. Pane komisaři, můžete sdělit našim divákům, co se tady stalo? Uznáte motiv vraždy? Proč zabili ženu, komisaři? Musela to být právě ona. Koukulík má náklev, inspektor měl nějaký komplice? Bez komentářů, už. Únik by se
Inspektore, máme právo na informace. Máte nějaký svědky, komisaři? Co nám to můžete říct? Tak předně, nesnáším násilí. A pak už je pozdě. Takže si vyplníme nějaký lejstra a půjdeme spát. Rozumíme si. Obžalovaný byl zatčen pro důvodné podezření z vraždy a jako takový má právo nevypovídat bez přítomnosti advokáta. Ale to bych ti parchante neradil. A také jednoho telefonního hovoru. Tak co? Budete svobodně vypovídat, nebo ne? Vidíš, že se domluvíme? Viděl jsi někdy tyhle lidi? Hele, nedělej, že je neznáš. Výkvět místní mafie. Rudolf Vojtík, zvaný Papa, šéf místní galerky. Kdyby nebyl tak ukecaný, byl by z něj světový formát. René Vojtík, syn velkého otce. Mezi přáteli známý pod přezdívkou Brutální Renda a na svůj věk ledově klidnej gauner. Ladislav Lupének, jinak také sladký Michel, mistr převleku a král každé společnosti. Tady je zachycený při tunelování jedné významné banky. A konečně František Baráčník, alias Klaxon. Omyl přírody. Ale jinak šofér a poskok. Tak co, znáš je nebo ne?
na okamžik. Co to tady vyvádíte, Zbyňku? Volali ze dvojky, že zatkli nějakýho klauna nebo co? No a ten se jim k vraždě naší ženy právě přiznal. Co proti němu máme? No jel s ní ve výtahu, šéfe. Výborně. Výborně, Zbyňku. No tak zatkneme každého, kdo sníl ve výtahu. Zbraň jste našli. Pochop. Já chci mít důkaz. Jenž plyne z věci samé. Hraje sítí, v níž jeho veličenstvo vrah se chytí. Chápeš? No jo, vždyť ten vrah by mohl být klidně ďábel. A ďábel má tu schopnost se přihodívat svůdně. Dost možná, že řeší na tom, že jsem melancholik. Což mu dává nade mnou velikou moc. No, zbraň teda nemáme, ale já ji z něj vykluču, neboj se. Nic z něj netluč. A nedopropustíte. Ale máme zprávy, že ji miloval. A kdo ji nemiloval? Večerník Praha, večerník Praha. Pojďte se mnou. Pojďte se mnou, neotáčujte se. Jsme následovat. Jdeme. Šéf místní organizace. Organization. Cosa Nostra, jak říkají Italové. A Cosa Nostra, jak říkáme my Češi. Takže mi klidně můžete říkat kmotře. Spíš fotře, ne? Klidre, ne. Jsme přeci demokrati, no ne? A kde jsem to jen skončil? Jo, tady máte ten slíbený obnos, money! Za tu fušku s tou ženskou, kapíš to?
Vy si to ani nepřepočítáte? Vidíte, troubové? To je formát. Už Kašpár určitě mu dal o 5 kilo míň. Víte, ona byla na místní poměry moc hezká. Beautiful. Tato. Chápu. Moc kecá. Františku, šlápni na to. Go! To je furt Italy, Italy, ale že u nás v Čechách vyrostla organizace světového formátu, to nikdo nevidí. My jsme tak velký, že vlastně ani nevíme, kdo by pro nás aspoň externě nepracoval. Na závěr našeho pořadu zde máme důležité policejní oznámení. Z věznice unikl nebezpečný pachatel, známý pod jménem Clown. A nyní již hrajeme na vaše přání. Ze zdi na mě tupě zíra po trezoru, temná díra, poznám ty bez nesnází, že tam nepochybně něco schází. Ve zdi byl totiž po dědovi velký trezor ocelový, mám tedy ztrátu zdánlivě minimální. Na to, že na horně v krámě vášní vedá mě, padl jsem za trofej. Jinak musím říci, byla to výborná práce. Good job! To přestrojení. Wonderful. Vidíte? Tak se to má dělat, vy hňupové. Ještě jednou shrnu všechny fakta. Další práce vás čeká v Budapešti.
a jízdenku na jméno Lidumil jsme vyzvedli. Jízdenku jsme vyzvedli a náš člověk se s vámi spojí přímo ve vlaku. Vlak číslo 5101 ve směru Kolín, Havlíčkův Brod, Brno, Břeclav, Bratislava, Budapešť je připraven k odjezdu na 5. To by snad bylo vše, příteli. Všecko nejlepší. Arrivederci! Opakuji. Vlak Praha, Bratislava, Budapešť je připraven k odjezdu na 5. Řekla, už dlouho jsem toužila se s vámi setkat. Hned jsem vás poznala, když to přestrojení je prostě úžasné a navíc velmi vzrušující. Mistřiní mě pověřilo, abych se s vámi spojila ve vlaku. Hodně jsem o vás slyšela, ale musím říci, že jste předčil všechna má očekávání. Vlastně je škoda, že každý z nás patří do jiného světa. Raději přejdu rovnou k věci. Vaše další práce bude opět v Praze. Budapešť byla pouze zastírací manévr. Na hranicích si přesednete na rychlík v opačném směru. Obětí nešťastné náhody se tentokrát stane tento muž. Předné najdete v obálce. Ráda jsem vás poznala, killer. I když toho moc nenamluvíš.
Náš příběh zde ovšem ještě nekončí. Hráli Pan K. Jan Chlupáček, Paní K. Monika Matisová, Femme Fatale Veronika Belová, Zbyněk Torma Václav Škrupl, Jindřich Zub Pavel Krumpár, Rudolf Vojtík, Milan Sikora, René Chvojtík, Marek Krumpár, Ladislav Lupének, Vít Hrdoun, František Baráčník, Miroslav Jílek, kamera a režie, Pavel Krumpár.